Zdravíčko lidi, já vás vítám u dalšího videa na kanále Frajer. Já vím, že jste byli už zvyklí na mě bez masky, to samozřejmě velice chápu, ale řekl jsem si, že se podívám na statistiky videí, proto teďka nevyšlo dlouho žádné video, spíše vycházely ty písničky. A když jsem si to tak projížděl a díval jsem se na ty videa zpětně, že fakt jsem si prostě sedl, díval jsem se na ty videa tak, jak běželi, jak jsem je měl natočené a zeditované. Nevím proč, vůbec mi to tam nepasovalo bez té masky, prostě ztratilo to podle mě ten originální vtip, na kterém vlastně tenhle kanál měl být založen. A tak jsem si řekl, že teda promažu ty videa přesně do chvíle do toho odhalení, takže tím pádem odhalení tuším bylo první video vlastně, kde jsem byl bez toho, bez ničeho. A tady ty videa jsou promazané, takže teďka, když se podíváte na YouTube vlastně na mé poslední videa, tak tam budou vesměs samé písničky, protože mezi nima právě byly prokládané ty videa, ale tím, že zmizely, tak to teď vypadá jako, že jsem dlouho prostě nic jiného netočil samozřejmě, jo, logicky. Ale řekl jsem si, že prostě změna je život a řekl jsem si, že není někdy ani úplně špatné udělat krok zpátky, takže jsem to tak vlastně i udělal. A vrátil jsem se zpět k mojí masce, protože většině z vás se ta maska více líbila, řekli jste prostě, že tam je lepší důvtip. Já si ještě zavčasu zachovám tu svoji identitu, vy, kteří jste třeba přišli na mé pravé jméno, nedej bože, tak ho prosím nespamujte do komentářů, nemusí to každý vědět. A až přijde ten pravý čas, tak tu masku jenom sundám a řeknu tak lidi, tak mi máte zase zpátky prostě bez masky, tentokrát už definitivně. Ale to by bylo, jak už bylo řečeno v revoluci, to by bylo až, jak bych měl dostatečně dost odběratelů do té doby. Zůstanu skrytý, je to pro mě lepší, cítím se tak lépe a přijde mi, že ta originalita toho kanálu je mnohem lepší. Jinak, teďka nevycházely videa právě kvůli tomu, že jsem si porovnával ty videa. Tím, že jsem v práci, tak prostě mi to fakt nevychází, nemám to prostě jak udělat. Ale řekl jsem si, že prostě to nějak budu prokládat těma písničkama, což se de facto aj stalo, takže teďka to hezky stíhám a je to prostě úplně v pořádku. Takže jo, to by bylo všechno k tomu krátkému videu a teďka budu točit hnedka následně další video, které by mělo být zítra a jestli mi zbyde ještě dneska čas, tak bych měl udělat ještě třetí, které by mělo následně být pozítří, takže teďka by hned po sobě měly vycházet nová videa, takže by tam mělo být zase všechno OK. Doufám tedy, budu se snažit, ale prostě už to nějak musím dělat. Takže děkuji moc, že si klikl na tohle video, doufám, že jsem většinu z vás nesklamal a že se nepodívám zítra ráno a nebudu tam mít jenom 14 odběratelů. To bych byl fakt zklamaný. Samozřejmě je to vaše věc, nikoho do toho nenutím. Takže jo, děkuji moc, mějte se a v dalším videu se na vás budu opět těšit. Zatím, čau.